Mikuláška již, jo. Van z takového velkého. Pan... Ty jsi dostala Mikuláška. Jo. Udělej. Mňam. Tak co, Jarku? Dobrý. Už je ti smutno, ne? Za Čechama, ne? Ne? No za Čechama? No a za kým? Když projedeš šašku, záchod máš na chodbě. A to kdo? Ty Vanessa, ne? Vanessa, ty jsi mi vzala počítač? A proč? Vanesko? Vanes, komu píšeš? Co? A neslipuj mi na něj. Vanes. Tak a zavři ho. Tak. Hodná. A toho si vem a zabal ho. A zabal ho. Honem. Ty mi uděláš všechno od čokolády. To je krásné. Ty budeš špinavá, ale. Viď? Ne, do sebe neutírej. No, to stačí. Budou fotky.